Že uvidíš, jaký se nám objeví číslo. Dobře. Tak jedeme, začneme zase na obovce. Teď právě stoupáme na start. Pak se pokusíme natáčet v korytu. Tak, ale ti to teda nenapadne. Tak to ti ten vypadne a budeš pak vracet. Nebudu, nevypadne mi ho na krk. Když tak jde pomalu, už ji máme. A už jsme dohonili hráče před námi, který jede pomalu. Bude mít taky malý číslo. To budem, kvůli ní, no. Doufám, že nepojede znova. No, to bychom si museli dát ještě mnohem větší rozestup. Jo. Už víme, jak ta holka jezdí pomalu. Hlavně do ní nenabourej, jo, přibrzdí prostě.